větší čas. Na Jirku. Já bych toho pána to vyhnal. Ale blbě se tam ukáže, když tam okolo něj hrajou. Tak, tak, Jiro, pojď. No, ten tam utek. Hezky. Yeah! Hey, boy!
Takže šel kdo? Midlán.
OB? Ukresný přebor. Ty vole, víš co, ledě. S tím hrál celou dobu. Jsou věrný, jo. Tak je bez dře. Víc ho nedá. Kolik flašku na blíčka, vole, ta tří krabici. To jsi to sežral ještě? Ne, tak jsem to tam zmusel. Já myslel, že se vám Míša taky go. Vnímá mě, jestli by ho neodvezla, tak jeho teda táta. Vnímá mě, no. A to táta ho vez a mu prý. A šipi mi dneska říká, já nevím, kde mám helmu. A táta mi říká, helmu? Už měl celou dobu fouty na hlavě, jo. Bylo jak tankista. Mně se líbilo, jak byla nějaká ta akce. Tady budou? Tam hraje tvůj táta. Jak na Orlíkovi. Ty víš, tebe, jak tam furt jebe o tepíčka, o práci, máš tím, o nerezervu.
Že dneska drahý. Dobře jí kopal. Ten říkal, že takhle. Podle mě byl Jirka. Ty jsi vepředu, jo? Když se jalo zřejmě rozhodnout. Zřejmě jo, člověče. Ty vám, to mám rozhodky, vole! Jo, co? Blbem. Americké. Fau. Fau! Měl pískovat. To bude stále. Jo, tak rumant ten bylo. Vážně, že to má hrdinu.